Stabilní stát. To je se stíle. Ale a Michal spal sám určil, že jo? Kdo? Není Michal zevnitř, ne? To máš ty, jo. Já koukám takhle, boj. Já bych se nezvedl. Jo, neřeš, boj. Jo, jsme ale pamatuju si tady někdo, kdo si hrozně blil, ty vo. Blil? Jo. Jo. No tak to jsem, vole. To bylo co, taky. Tohle to je extrémní třeba. Do ružovoučka, Peťo. To je luxus. Neuvěřitelný. Potřebuji něco koupit. Jídlo? Jídlo. Ty fakt nahaj, ty mé hovora, ty vole. Ty vole. Ale tak už to víme, jste tady pán, já vám by se slyšeli. Jo, to asi je. Tohle neuvěřitelnost. A jo, ono, pojď taky ven. Neboj se toho. Nož, no.